Já vás vítám v tutoriále, kde vám ukážu, jak využít zvuku k reakci světla vlastně na jeho výšky. To znamená, budeme chtít, aby nám to světlo blikalo jako kdyby do rytmu té muziky. V ukázce to vypadá zhruba takhle. Když si pustíme náhled. Takže já vám tady pustím ještě jednu část, aby to tam bylo pořádně vidět, že to skutečně celkem dobře reaguje. Jo, takže tohle je první ukázka, tohle je z takového trošku rychlého soudku. Pustíme si něco takového pomalejšího, ale kde to světlo skutečně uvidíme, jak nám pracuje s tou vlastně křivkou toho zvuku. Jo, takže tohle je druhá ukázka. Jediný, co k tomu potřebujete, je teda nějaká zvuková stopa a já jsem to tuhle fintu ukázal na pluginu Optical Flares, který pro nováčky a pro začátečníky připomínám, že tenhle plugin Optical Flares není ani v trial verzi, ani v plné verzi. Musíte si ho koupit, neexistuje ani trial verze, takže tenhle plugin tam určitě mít nebudete. Samozřejmě dá se sehnat i jinou cestou, ale o tom se tady bavit nebudeme. Takže nachystejte si nějakou hudbu, naimportujte si do projektu, přetáhněte si ji někam do kompozice. Já už ji tady mám nachystanou, takže stačí teďka, když na ní kliknete pravým tlačítkem, dáte tady Keyframe Assistant a zvolíte možnost Convert Audio to Keyframes. Ono to chviličku bude trvat, tady se vám to někdy bude zobrazovat, já ten panel tady mám oddělaný. Teď se vám tady vytvořila vlastně tady ta audio amplituda, kterou když se rozbalíte, tak tady budete mít tři takový jakýsi parametry. My budeme pracovat tady s tím Baud Channels, s tím sliderem. Teď si ještě vidíte vlastně, že tady je to převedený do těch klíčových snímků. Vidíte, že tady to je celkem tak rychlý, že těch snímků je tady strašně moc. Takže teď zbývá si vytvořit nějaký to světlo, takže dáme nový solid, přetáhneme na něj efekt Optical Flares. Pokud máte, pokud chcete, aby pod tím světlem bylo i nějaký video, chcete, aby se to samozřejmě prolunulo, tak tady dáte on transparent, to už znáte. Teď si akorát zvolíme nějaký vhodný světlo, na kterým ten příklad ukážeme. Já doufám, najdu to, co jsem měl tady předtím. Zkusím třeba tohle. Tak, to je jedno. Tady tohleto světlo. A teď si tady trošku upravíme to prostředí, že si roztáhneme tu časovou osu, aby jsme tady měli maximálně místa. Rozbalíme si efekt Optical Flares a rozbalíme se tady tu audio amplitudu, aby jsme viděli tady ten slider, jak jsem ukazoval předtím. Takže teďka si akorát stačí, když podržíte Alt a kliknete třeba na Brightness, čím se vám objeví skriptovací řádek příkazový. A my teďka tam tentokrát nebudeme nic psat, ale vezmeme za tenhle nástroj, za ten Pickwhip a přiřadíme ho k tomu slideru. Teď se nám tady vlastně napíše taková funkce, kterou my nemusíme nějak upravovat, stačí kliknout vedle a když si to teďka všechno zavřeme, vrátíme si to prostředí zpátky a pustíme si kousek, já to asi jenom přesunu. To má nějakých 5 minut, tak si tady pustím jenom náhled. Ono to trvá celkem dlouho, protože samozřejmě
nemusím ten render, já jsem to nechal renderovat přes RAM preview, takže jsem zmáčkl 0. Jinak, ještě když jsme u toho, tak samozřejmě, pokud chcete slyšet ten zvuk, tak není jiná možnost to přehrávat než přes tu 0, přes RAM preview, slouží tady proto tady tohleto tlačítko. Takže tady už vidíte první náhled, je to celkem v pohodě. Může se vám třeba ale u nějakého světla stát, že to světlo nebude vidět tolik, jak byste chtěli, to znamená ta jeho světelnost. Vidíte třeba, když se tady posuneme na tu jeho nejvyšší reakci, tak je tady zhruba možnost 50. A můžeme to spravit tím, pokud chcete, abyste to světlo zdvojnásobili tu záři, takže si najdete do toho řádku a vynásobíte to 2, takže napíšete takhle krát 2 jako já. Vidíte vlastně hnedka tady vidět ta změna. Já se tady přepnu akorát na tu kvalitu přehrávání na half, abych to měl rychlejší ten náhled. Takže to bude teďka blikat o něco víc, ne víc, ale bude to víc zářivější, jo. Takže tohle je třeba parametr brightness, se kterým se dá pracovat takhle. Dá se to kombinovat třeba ještě ze scale a z rotation, takže když si to tady zase trošku roztáhneme a zase s stisknutým altem klikneme na hodinky u scale a teďka tady můžeme tenhle ten řádek klidně skopčit, takže Ctrl+C, klikneme do toho řádku scale, dáme Ctrl+V. U vás, ale tady tuhletu hodnotu tady vůbec nemusíme dávat, to krát 2. Takže takhle. Ten scale to bude vlastně dělat to, že se to světlo třeba v téhle možnosti asi moc ne, nebo při tomhle výběru hudby, co mám já, tak tohle moc asi mizet nebude, protože tam je všecko tak rychlý, že i když tady třeba tak vidíte ty pasáže, že to světlo skoro zmizí. Ale je to třeba dobrý na tom příkladu, na tom druhém, co jsem ukazoval, tady to světlo třeba prakticky vidíte, že zmizelo úplně. Tady jsem taky využil ten parametr scale, takže vidíte, že se to dá takhle využívat. Když si zase kousek pustíme, tak to světlo vlastně bude víc mizet, jo. Když se tam nechali to brightness, tak to světlo bude takový, že tam bude vždycky ještě dost vidět. Tady to přece bude takhle vlastně víc blikat, jo, jako kdyby od 0 do plna. Pak se to dá ještě kombinovat i s jiným parametrem, takže třeba to samé by se dalo udělat i třeba u rotation, takže zase když stisknete Alt, kliknete na rotation offset, já udělám Ctrl+V, zase tady smažu tu krát 2, tak vám to světlo ještě bude do toho vlastně rotovat, jo. Ono je to samozřejmě tady ta hudba tak rychlá, že ty reakce tam moc vidět asi nebudete, ale vidíte, že se to přece jenom trošku takže jo, vidíte, že to má jakousi rotaci. Takže tohle je audio reakce s pluginem Optical Flares. Dá se toho celkem dobře využít, myslím, ať už při takovejhle rychlejch písničkách, nebo i vlastně hlavně se toho dá využít při těch třeba těch pomalejch, tam kde je třeba dost ticho a pak prostě najednou bum, tak tam se toho dá celkem dobře využít, tam je to pěkně vidět vlastně ta reakce. A určitě je to lepší, než se s tím manuálně nějak animovat pomocí klíčových snímků a podobně. Takže to je všecko pro tohle téma. Zatím čau.